Díky za zábavu, sexy věcičko. Jo jo, poslouchej. Tohle zůstane diskrétní, slyšíš mě? Nesmím nechat všechny se dozvědět, že nabízím své služby náhodným lidem na ulici. Byla to rychlovka pro peníze, chápeš? Cokoliv, co řekneš, couro. taková nadávka. Dej mi vědět, jestli tě napadne, jak mě kreativně nazvat, ty pytle špatně zabalených koncích hoven. Řekni slečně, že jí pozdravuji, hlupáčku. Zajeď. No zatraceně. Joink! Hej! Na tebe, teplý ohoze! O můj bože! Moje drogy! Sakra!